Ahoj, vítám vás u dnešního videa. A dneska si dáme poslední teda výroční video. A poslední, co nám chybí, tak je sbírka mých pastelek. Takže jdeme na to kouknout. Tady mám takhle jeden kelímek. V něm mám vytažený bílé pastelky vlastně ze všech sad, co tady mám. Protože některé sady, které kupuju po kusovkách, tak si ne. U každé koupím bílou. Abych je měla po ruce a nemusela vždycky hledat, tak jsem si je takhle dala do kelímku. Tak, další tady vezmu třeba tady tenhle kelímek. Tady mám pastelky Marco Renoir. Krabičku už od nich nemám, já si je budu dávat, ještě nevím do čeho. Oni mají takový blbý počet 100 kusů, že na to velký pouzdroj je na to velký a malý pouzdroj je zase malý. Takže je mám takhle volně zatím, ještě jsem to nevymyslela. Každopádně jsou to tenší kulatý pastelky, tuhu mají tak silně středně silnou, jsou měkoučky, pěkně pigmentovaný, určitě jsou suprovy a mají krásné barvy teda, výrazný, suprovy pastelky. Kdo má rád prizmy třeba, tak tohle jsou takový o trošku horší, bych řekla, pastelky. Tak, další tady mám pastelky Derwent Intense, ty mám teď vlastně nedávno koupený opět. To jsou zase silné pastelky se silnou akvarelovou ingoustovou tuhou. Po zaschnutí jsou permanentní. Prodávají se zase v 76 kusové sadě v plechové krabičce, pak jsou menší sady a kusovky. A teď jsem si je teda moc oblíbila. Začala jsem je vlastně nanášet z té tuhy a tak jsou úplně úžasný. Takže intenzky jsou teď moje oblíbené. Tak, potom tady mám takhle platíčka od Derventu, já k tomu nemám teda tu jejich tašku velkou, já to mám takhle samostatně. A v tomhle platíčku mám prismakolorky a je to vlastně mnou vytvořená sada na pleť. Tady mám ještě jednu vlastně, protože zaprvé se mi s prismama pleť dělá nejlíp a já jsem si je teda dokoupila po kusovkách takhle, abych to měla zvlášť. Ještě mám vlastně velkou 150 kusovou sadu. Jinak prizmy jsou měkoučky, krásně se spolu prolínají, vrstvící pastelky, suprový, mám je moc ráda. A tady úplně stejně mám takhle udělanou malou pleťovou sadu od Polychromosek. Polychromky jsou zase oproti prizmám tvrdší, pardon, tvrdší. Nedají se tak dobře vrstvit jako prizmy, ale taky to s nimi určitě jde. Tuhu mají taky silnější, vidíte to. No a tady mám pár kusovek, co mi tady zbylo. Derwent Artist, který já teda moc nemusím. Jsou strašně tvrdý, málo pigmentovaný. Mají zase tu silnější tuhu, myslím, že to je 3,3 mm. Nebo 4, tak nějak. No, artistky, já prostě to nejsou moje oblíbené pastelky. Tady tyhle barvy, ty tmavší, oni ty ještě jdou, ale třeba žlutou. Já jsem měla žlutou, vlastně světlejší modrou. A z toho dostat pigment na papír, to teda vůbec mi to s nima nešlo. Takže artistky tady mám jen tak, že mi tady zůstaly. Tak, tady mám další takhle platíčko. V něm mám teda pastelky Derwent Lightfast, těch 36 kusů. Jsem zvědavá teda, kdy uvolní do prodeje tu další 36. Slibovali, že do Vánoc, no už je konec února, nic se neděje, tak nevím. No, Lightfasty jsou zase se silnější tuhou. Kulatý v dřevěným designu, mají obarvený konce. A co se tuhy týče, tak jsou takový trošku klouzavý. Řekla bych tak středně tvrdý ta tuha. No mi se s nimi maluje celkem fajn, jako nejsou... Oni je hodně srovnávali s pastelkama Luminance, ale to bych teda neřekla, že jako jsou stejný, nebo že by se jim vyrovnali, to asi ne, podle mě. Ale jsou to fajnové pastelky, jako to zase ne, že by byly nějak špatný. Barvy mají taky pěkný, tady ta 36, akorát mi v nich chybí takový světlejší odstíny. Oni tady mají buď to úplně takhle odstíny do bíla, no, nebo pak jsou všechny strašně tmavý zase. Tak doufám, že v té další 36 to doplní těma světlejšíma. No a tady mám čtyři takhle veliký kohňorácký
barevné pastelky. Jsou to ty, ježiště, jak se to říká, multicolor, nebo jak. No prostě víc barev, Magic, jo, Magic, to tady je napsané. Prostě, že mají v té tuze víc barev, akorát já tady vůbec nevím, čím mám ořezávat, protože takhle veliký ořezávatko zatím nemám. Ale tak jako dá se s nima na nějaký menší efekt, nebo menší kousek obrázku, udělat tam takovýhle efekt. Jsou taky celkem fajn. Tak. Tady mám další kelímek. V něm mám pastelky Prismacolor Verity. Jsou to teda takhle tenký pastelky, šestihraný, starší tuhou. Oni s Prismama Original, nebo s těma Prismacolor Premier, mají společný akorát název. Číslování mají jiný, ale jsou barevně totožní vždycky podle toho názvu. Takže já s nimi jako samostatně obrázky nemaluju, ale používám je k prismám, právě protože prismy jsou měkký a tyhle jsou hodně tvrdý a jsou takový hodně kluský, takže na sebe nejdou vůbec vrstvit. Špatně se spolu ty barvy i prolínají a jsou úplně prostě suprový na detaily těm prismám. Takže já je používám jenom tak. Největší sada je teda 36 kusů. Teď si nejsem jistá, jestli se vůbec u nás dají někde sehnat, ale když tak je mají na Slovensku na farebném kamienku. Jo, tady mám ještě jeden kelímek a v něm mám teda pastelky, které se mi nevejdou do penálu, protože je to větší sada než penál. Takže tady mám pár Holbeinů a pár Spectrum Noir. A těch vám něco povím, až budu mít v ruce tu velkou sadu. Tak to je tady z těch kelímků všechno. A teď vezmu teda, tady mám portrétovou sadu, jak mám teda danou v penále a tady mám jenom ty, co jsou tam vlastně dvakrát a k tomu mám předělaný kusovky, co mám navíc. Holbeiny zase, Derwent Drawing a pro kolory. Jinak polikolorky já mám ráda, jsou to takový, řekla bych, základní umělecký pastelky, naše český. Není to úplně jako žádný extra top třída pastelek, ale dá se s nimi určitě dobře malovat, dají se spolu pěkně prolínat, vrstvit, ne úplně moc, ale taky to jde, když na to člověk netlačí, tak jsou fajn. A největší sada je 72 kusová, pak jsou menší sady a potom mají tady takhle portrétní, myslím, že mají ještě krajinu a pak mají hnědou sadu a šedou sadu. Tak a dostáváme se k pouzdrům. Tady v tom pouzdře mám teď nedávno zase pořízený pastelky Guanghui. Původně jsem je teda kupovala pro syna, ale když jsem je zkusila, tak jsem si je nakonec nechala. Já už jsem je opět měla dřív a mě se dřív teda strašně lámaly. A vůbec jsem nebyla schopná s nima vybarvit obrázek, aniž bych na tom jednou obrázku třeba nesila pastelku do půlky tím, jak se lámala. Ale vzhledem k tomu, že teď už mám vlastně tady to klíčkový ořezávátko od Kohinoru, tak ji ořezávám v něm. A co mám tady vlastně, co mi tady chybí, tak mám vytažený, maluju s nima. A můžu říct, že jsem je ořezávala už ty všechny, co mám vytažený, a ani jedna se mi nezlomila. Takže na tom klíčkovém ořezávátku opravdu něco bude těm Guanghui. Jinak jsou to obyčejné pastelky, tenký, takhle mají vidět tuhu. Ta tuha je taky v tom tenčí. Ale musím říct, že mi se s nima maluje fajn. Oni jsou takový, nejsou úplně suchý, jsou měkčí a jako na to, že jsou to takový obyčejný pasteliky, vlastně za tady ta 160 kusová sada za pár stovek, u nás stojí myslím kolem 800, tak můžu říct, že jsou jako fajn. Tak, další penál a v něm mám, ještě nevím co. Ale myslím, že to jsou Holbeiny. Ano, pastelky Holbein. Tak to jsou jedny vlastně z těch top uměleckých pastelek. Jsou to japonské pastelky. Vidíte, že jsou kulatý. Mají na sobě zlatý nápis. Tady mají název, číslo. Tuha je silná. Jsou úžasně pigmentovaný, krásně se spolu prolínají vrstvy. Mísí, úžasné pastelky. Jsou měkčí teda, ne třeba tak jak prismy, ale bych řekla, že tou tvrdostí jsou někde mezi prismama a polychromoskama a mají nádherné barvy. Vlastně největší sada je 150 kusů
a dají se koupit i po kusovkách u nás na facebookovém obchodě. Maluje celá rodina, tuším. Úžasné pastelky. Tak, tady máme další polstro. V něm by měly být Pabla, tuším. Díváme se. Ne, v nich jsou pastelky Spectrum Noir. Takže, když jsem kupovala na německém Amazonu, teď už se dají sehnat i u nás, mají je určitě na radosti pro maminku. Myslím si, že i na krajině omalovánek. Jsou to teda kulatý pastelky. Řekla bych, že jsou vzhledově podobný kolosoftkám od Derventu. Tuhu mají taky silnější. Ale teda jsou takový středně tvrdý zase, ale jsou hodně klouzavý. Některý až moc. Oni jsou totiž voskový. A některé ty barvy, třeba ty světle červený, tady, kde to máme, tady. Jo, vidíte, tuhy. Tady ty světle červený, ty jsou úplně jak vosk, bych řekla. Jako pigmenty se by dostávají na papír, ale nevím, jsou to takové zvláštní pastelky. Ještě se s nimi musím tak jako nějak zžít. Ale určitě, kdo má rád právě měkký klouzavý, tak jo, tak mu určitě vyhovovat budou. Já teda, jako mě měkký klouzavý nevadí, ale tady ty jsou takový. Ale pigmentovaný jsou teda určitě hezky a mají strašně pěkný barvy. Vidíte, že jich je hodně a ono jich je dohromady. Vlastně, když si koupíte celou tu sadu na Amazonu, tak jich je 144 barev. A u nás se dají koupit jednotlivě vždycky po těch krabičkách. Tak, další tady mám takhle v krabici ponechaný, protože ta krabice je úžasná. Pastelky Karandáš Luminance. Tak, to jsou zase jedny z těch top uměleckých pastelek. Jsou úžasný. Mají krásné barvy, krásně pigmentovaný. Skvěle se s nima maluje, krásně se prolínají. Jsou teda suchý. Hodně suchý. Nejsou to žádný kluzký pastelky na papíře, ale mně se teda s nima maluje moc hezky. Vůbec mi to nevadí. Jsou měkký, řekla bych o trošičku tvrdší než prizmy, ale některý teda víc, některý barvy míň. Ale fakt jsou super a mají ty barvy krásné. Zase největší sada je tady těch 76 kusů a u nás se dají koupit i po kusovkách na radosti pro maminku. Takže kdo by si je chtěl zkusit, můžete si tam vzít pár kusovek. A krásně teda voní, když je takhle otevřu. Myslím, že jsou z cedrového dřeva. Jsou fakt super. Tak, teď tady mám zase obyčejný školní pastelky, ne, jo, ano, mám je tady v originální krabičce, to jsou Colorino Artist, je to teda 36 kusová sada, jinak tady ty Colorina se dají sehnat i v papírnictví třeba, nebo v Tesku je měli, oni mají jiný design potom, ty 24 kusové sady, tady ta se sežene jenom na radosti pro maminku, ta 24 kusová sada je černá. Řekla bych, já si myslím, že ty tuhy budou stejný, mají úplně stejný název. Předpokládám, že jsou to stejné pastelky, jenom tady ty prostě udělali jako hezčí, když to dali do plechu. A na to, že jsou to školní pastelky, vlastně obyčejný, tak se s nimi maluje hezky. Ta tuha je měkká, hezky pigmentovaná, dají se spolu hezky prolínat. Je to teda malá sada, já si je beru na takový menší obrázky, ale určitě se to s nimi dá suprově zvládnout. Vůbec nejsou špatný. Ta seda stála asi 250 korun, těch 36 kusů, tak nějak. Tak, další tady mám Derwent Drawing. To jsou měkoučký pastelky s hodně silnou tuhou, tady myslím 5 mm silná. To jsou nejširší tuha pastelek, kterou mám a kterou vlastně vůbec, o kterých vím. Jsou měkký, suší a jsou teda ty barvy, ty jsou úplně, a tady ty barvy přírodní mám strašně ráda. Takový zemitý tóny, úplně úžasný. Jsou takový na třeba srst zvířat. Fakt jsou krásné ty barvy. A nejvíc se teda dají koupit takhle po těch 24 kusech. Tak se myslím prodávají i 12 kusový a kusovky. Tak, tady by měly být pastelky Ergosoft od Stadleru. Ano.
Na ty jsem nedávno točila video. Jsou to měkký pastelky, trojhraný vlastně, s pogumovaným tělem. Guma je strašná, leptá, ničí se, ale ta tuha je super. Měkká, nenechává moc bílý místa, hezky se spolu prolínají. A největší sada je zase 36 kusů a dej se koupit i po kusovkách. Barvičky vidíte. Jsou krásně pigmentovaný. Na tu tuhu nemůžu říct nic proti, ale to tělo teda, tady na té zelené je to hodně vidět, jak je to ošoupaný. A to tak strašně lepí, když to člověk drží v ruce. A už mi někdo psal, že to dokonce i barví, to jsem si teda nevšimla, ale no, to se prostě v Německu nepovedlo. Tak, teď tady mám další krabičku a další derventí pastelky a to jsou jejich pro kolory. Takhle je největší sada 72 kusů, zase jsou pak menší sady a kusovky. Tady mi jedna chybí, asi mám někde rozmalováno s ní. Ne, bílá vlastně, jo, bílá mi tam chybí. Tak, takhle vidíte tu celou sadu. Na ty jsem teď vlastně taky točila video. Jsou to zase kulaté pastelky se silnou tuhou. Jsou tvrdší. Pigmentovaný jsou pěkně, ale musí se to snímat tak, jakože nesmí se tlačit, lehce malovat. Mají krásné barvy teda. A zase krásně voní. Tak, teď jdem pokračovat na druhou stranu. Jo, tohle už jsme tady měli. Takže teď tohle. Tak, tady mám pastelky. Ano, Lyra Rembrandt Polycolor. Tady padá. Tak. Nejvíc jich je vlastně 72 kusová seda a pak si dají sehnat ještě, nevím jestli 4 nebo 6 šedých barev zvlášť. Já je tady mám tady, myslím, všechny. Pastelky jsou tenší, kulatý a jsou úžasný. Já jsem si strašně oblíbila ty Liry. Pro mě jsou prostě všechno akorát. Jsou akorát tvrdý, akorát klouzavý, úžasný jsou. Mají krásné barvy, jsou sytý, pigmentovaný. Skvěle se mi s nima stínuje jednou barvou, stejně tak jako víc barvama prolínání. Úplně fakt paráda. Nemůžu jim vytknout vůbec nic. Tady ty hodně doporučuju. Kdo nechce investovat moc do úplně drahých uměleckých sad, tak tady ta je úplně suprová. Ty Liry, ty jsem si fakt oblíbila teď. Tak další tady mám penál s pastelkama Arteza. Ty jsou zase z Německa. Jsou to teda tenký pastelky, ale tuhu mají silnou. Vidíte, že ta tuha je hodně silná. Mají takhle hezky schovaný zadečky. A jsou hodně měkký, zhruba jako prizmy bych řekla. Jsou i tak klouzavý. Maluje se s nima určitě fajn. Mají krásný výrazný barvy, vidíte? Tady mají vždycky název, číslo. Suprový jsou. U nás se myslím, ale bohužel zatím ještě koupit pořád nedají. Já už je mám teda dlouho, ale mám je z německého Amazonu. No. A je jich 76 kusů, tuším. Tak, tady mám krabičku. A v ní mám Goldfabery 48 kusovou sadu, to je zase největší sada. Jsou to takový tenčí pastelky a vlastně jsou barevně totožní s pastelkama Polychromos. Mají, tady mají vzadu jenom číslo, názvy nemají. A jsou fajn, dost, jako, já jsem s nimi spokojená, no. Jsou měkčí určitě, pigment mají suprovej, prostě je to Faber-Castell, no tam už ta značka mluví za vše. Jako polychromky jsou polychromky, ale tyhle jsou určitě fajn. A mají stejné barvy vlastně, takže kdo má třeba pár kusů polychromek, tak si k tomu může koupit tady tu sadu a kombinovat je spolu, je to super. A myslím, že se dají koupit až zase po kusovkách.
Už mě to tady celý nespadne. Tak. Teď tady mám další pouzdro. A v něm mám teda polikolorky. Mám tam vlastně tu 72 kusovou sadu plus navíc některé ty z té portrétové sady. Jinak tyhle jsou ty z té papírové krabičky. Oni mají takhle nahatý zadečky. Jinak jsou úplně stejný jako v těch plechových. Tak to vlastně vidíte, tohle je z plechové, tohle je z papírové. A ještě je rozdíl trošičku v dřevě. Ale já to teda jakože nějak výrazně, až bych viděla nějaký rozdíl, nepoznávám. Ořezávají se oboje super. Jsou to fajn české pastelky. Mám je už dlouho. To je teda moje druhá sada už, než bych ji vymalovala. Já si mi myslím tenkrát dávala mamce, pak jsem si kupovala ještě další pro sebe. Takže polikolorky určitě do základu, ano. Tak, tady mám další pouzdro a v něm mám pastelky zase od Derventy. A to jsou kolorsoftky. Ty jsou zase 72 kusů největší sada. Dají se koupit i po kusovkách. Jsou kulatý, mají číslo, název, barevný konce a silnou tuhu. Jsou měkoučký a krásně pigmentovaný. Oni to sice nejsou pastelky na nějaký prolínání a tak, ale mně se s nimi maluje taky fajn. Barvy mají moc pěkný. Taky jsou to jedny z mých oblíbených pastelek. Teď nevím, jestli jsem říkala, že se dají koupit po kusovkách, takže kdo by je chtěl vyzkoušet. Podle mě je to nejlepší si ty pastelky vždycky prostě koupit po kusech. Třeba klidně 5-6 druhů a vyzkoušet si je a pak si podle toho kupovat ty veliký sady. Tak další tady mám. A teď nevím, co? Jo, tady tohle je 120 kusová sada pastelek Castle Art Surprise. Ty mám taky moc ráda. Jsou to kulatý pastelky, měkoučky, krásně pigmentovaný, dají se spolu krásně prolínat, vrstvit. Jsou takhle v černém designu. Tady ta 120 kusová sada má vlastně vzadu číslo. Mají krásné barvy. Já jsem měla ještě 72, tu jsem teda prodávala, protože mi stačí jedna takhle veliká, takže mám teď tady tu 120 a jsem s nimi moc spokojená. Jsou superový. A ty se dají vlastně koupit tady v těch dvou sadách, těch 72 a 102 nejsou, ale koupíte je normálně u nás na e-shopech. Tak tady mám další pouzdro. A v něm mám, jo, tady jsou konečně ty pabla. No pabla, ty jsou taky jedny z mých hodně oblíbených. Zase od firmy Karandaš, takže Švýcarsko. Úžasné pastelky. To jsou teda takhle šestihraný. Já s váma furt třepu, že? Tady do toho drkám. Jsou šestihraný, mají schovaný konce. Tuha je taková, řekla bych, že jsou o trošičku měkčí než polychromosky. Klouzavější určitě. A mají úžasné teda ty barvy. A hlavně se spolu neskutečně krásně prolínají. Tam člověk nemusí mít ani úplně nějaký extra cvik v tom stínování a krásně se to spolu prolíná ty barvy. Jsou to prostě umělecký pastelky, no. Největší sada je 120 kusů a dají si o nás zase sehnat po kusovkách, takže kdo chce vyzkoušet, určitě doporučuju kusovky. Tak, tady mám další pouzdro. Tohle jsou tuším pastelky Albrecht Dürer. Ano, 120 kusová sada pastelek Albrecht Dürer. Jsou to teda akvarelové pastelky od firmy Faber-Castell. Jsou barevně totožný s pastelkama Polychromos, šestihraný. A mi se na nich strašně líbí, že všechny ostatní pastelky mají vlastně zlatý,
zlatý ražení. Oni to mají stříbrný. Mně se to strašně líbí, ta stříbrná v kombinaci s tím, barevným podkladem vlastně. Vypadá to moc hezky. Mají schované zadečky, tuha je silnější. Krásně se rozmývají, vůbec nemám problém, že by mě někde nechávali tahy. Jsou prostě úžasné. A zase největší 120 a dají se koupit až po kusovkách. Tak, abyste viděli barvy. No a poslední tady mám poustro. No, ještě to není poslední. Předposlední. A v něm mám teda už konečně ty polychromosky taky. Zase 120 kusovou sadu. To jsou taky jedny z mých hodně oblíbených pastelek, taky už je mám dlouho. Jsou krásný. Oproti těm dýrerkám jsou zase kulatý. Mají teda zlatou tu ražbu, název, číslo. Jinak i název, i názvy, i čísla mají stejný vlastně s těma dýrerkama. Všechno je stejný. Barvy, názvy, čísla. No, polychromky jsou pro mě středně tvrdý pastelky. Krásně se s nima maluje, mají výrazný si ty barvy. A zase nejvíc kusů je 120 a dají se koupit po kusovkách. Tak a poslední věc, kterou tady mám, tak jsou takhle v krabičkách od Spectrum Noir, vlastně mám daný ty Neocolor 2, což jsou takhle akvarelové voskovky od Caran d'Ache. A ty jsou taky úplně úžasný. Krásně se rozmývají. Já s nimi dělám hlavně pozadí, někdy teda i celý obrázek, ale jsou fakt super. Mají vlastně největší sada, je myslím 80 kusů. Dají se koupit po kusovkách, tam je potom víc barev, protože dřív se vyráběla 120 kusová sada. A oni některé ty barvy ponechali a prodávají je zvlášť ještě vlastně po kusovkách. Ty jsou skvělý, ty neokolorky. Krásně chytají na papír, jsou takový fakt jako voskový a rozmývání je úplně superový s nima. Tak jo, tak já myslím, že to teda je všechno. Když se tak rozlídnu, tak jsem asi na nic nezapomněla. Tak to už bylo teda úplně poslední výroční video, tak já se budu těšit na další videjka. Moc děkuju za zhlédnutí, mějte se všichni hezky, ahoj!